Přistoupíme k volbě pracovních orgánů. Takže komise návrhová, já navrhuji, aby členy návrhové komise se staly Tomáš Lukeš, Hana Kvartitová, návrhová. Další návrhy z pléna. V tom případě navrhuji, aby dalším členem návrhové komise se stal inženýr Urbán. Kdo je pro to, aby Hana Kvartitková, Tomáš Lukeš a Vladimír Urbánek se stali členem návrhové komise? Takže 15. Děkuji. Kdo proti, držel se. Přistoupíme k ověřovatelům. Já navrhuji, aby ověřovatelem se stal pan inženýr Peníček. Já mám návrh Jiří Sokol. Jiří Sokol. Tady ještě. Ano. Navrhuji paní Olu Ptáčkovou. Takže, kdo je pro to, aby Vít Peníček, Ilona Ptáčková, aby se stali ověřovateli zápisu. Kdo je pro? 15. Proti, zapisovatel, že vyběží.